dorazili k plovoucí vesnici na jezeru Tonle Sap a budeme celý den tady, takže to trošku změníme od poznávání chrámu. A my teďka pojedeme na plovoucí vesnice a pak ještě do mangrovů. My jsme se sem teďka nechali dovíst dodávkou z hotelu a teďka budeme nastupovat na loď a pojedeme se podívat na vesnice. Jsme se nalodili na loď a vyrážíme na plovoucí trhy. Co se týče ceny těchto trhů, tak ono to je turisticky tak oblíbený, že tady ta cena je docela nastřelená. Normálně tady stojí třeba 20 amerických dolarů na jednu osobu na loď a je úplně jedno, jestli jedete 15 nebo jestli jedete sami, prostě platíte 20 dolarů i tak. My to máme zařízený přes našeho recepčního na hotelu, který to mluvil s nějakým jeho kamarádem a platíme 22 dolarů za transfer sem, za loď a ještě za transfer zpátky na hotel. Takže to super vychytali. Tady je vesnicí hned několik na tomhle jezeře. My jedeme do Knong, ne, já se vám to tady dolů napíšu, protože já nevím úplně přesně, jak se to vyslovuje. A největší, bylo nám řečeno, že největší příjem tady těch lidí je rybaření a pěstování rejže. Tak mimochodem, tohle je největší jezero v celé jihovýchodní Asii a je napájený řekou Mekong. Tyhle všechny baráky jsou třeba až na 5-metrových kůlech a prý v období dešťů normálně ta voda sahá až takhle nahoru k těm balkónům. Když naší dodávky se rozhodl, že pojede s náma, aby nám tady o tom mohl něco říct, takže ho máme zároveň jako takovýho průvodce, takže to je super, že máme takový ještě informace, které jsme třeba o tom nevěděli. A on říká, že tady ty lidi, oni nejsou jakoby vzdělaný, sice děti tady chodí do školy, ale to vzdělání není tak veliký. A vlastně turismus jim nevadí, protože to je ve finále největší příjem, který oni tady můžou mít. Oni se vlastně jenom živí pěstováním rejže a chytáním ryb. A to je všechno, ale peníze, ten příjem peněz mají jenom z turistů. Taky ale říkal, že i přesto, že ty lidi jsou chudí, tak jsou šťastní za to, co mají. Zastavili tady u mangrovů, přeskočíme na menší loď a pojedeme se podívat do mangrovů teďka. Tady je trochu šílenství. Způsob toho, jak si místní ženy vydělávají peníze, je to, že oni vlastně jezdí tady na těch malých lodičkách, na které jsme teďka přeskočili. Z toho důvodu, že můžeme jezdit jenom ve dvou lidech na lodi, tak Verča jela s mojí mamkou, večerníče jeli sami a já jdu teďka za nima. Ale on ve finále jezdí, jedeme tři lodi jakoby za sebou stejně, takže ono o nic moc nejde. Teďka budeme vyjíždět do mangrovů, do toho lesíka a pán nám říkal, že tady budeme jezdit asi půl hodiny teďka, ale uvidíme aspoň teda tady ty zatopený stromy a ten zatopený les. Tohle je teda nádherný zpestření od poznávání chrámů. Já jsem tak rád, že jsme se měli dneska, protože tohle je tak nádherný. A už teď, ještě nejsme ani v půlce, a už teď vám to můžu doporučit. Tam cesta tady tou malou lodí vychází na osobu na 5 dolarů.
Já jenom nechápu, že na lodi jedu sám a oni mi tady všichni předjíždějí. Mamka s Verčou mě předjeli a Verče rodiče mě taky předjeli. Po celém lese mají takhle rozházený prostě sítě na ryby a pak je vždycky jednou večer vyberou a koukají, co tam ulovili. A takhle hnedka další. Původně od tady toho jezera moc neočekával, protože vím, jak je to hodně turistický, ale pán nám říkal, že my tady jsme docela brzo, že jsme se to dobře naplánovali, jelikož sem jezdí pak lidi později z Angkorvatu a z ostatních chrámů a mají tady jakoby večerní program, kde projíždějí ty vesnice a koukají se tady na západ slunce a mají tady i večeře, takže my, jak jsme tady teďka takhle jakoby dřív ráno, tak tady jsme téměř sami a je fakt, že my jsme ještě nepotkali ani jedny turisty. Takže další tip, jeďte sem brzo ráno. Se blížíme k místu, kde jsme nastoupili, takže teďka budeme vystupovat. Půjdeme na tu velkou loď, se kterou tady budeme jezdit a pojedeme se podívat na další vesnici. Ale tohle je takový zážitek. Jak jsem říkal, já jsem o toho neočekával tolik, ale je to tady tak nádherný. Je to nádherný v tom, že je to úplně jiný než to, co jsme zatím všechno viděli. Teď už mě ani nemrzí, že jsem v Bangkoku nenavštívil plovoucí trhy, protože tohle je pro mě úplně něco jiného. To byl zážitek teda tohle. Tak jsme zpátky na naší velké lodi a pokračujeme dál. Nás teďka dovezli na krokodýlí farmu, což je vlastně vesměs jenom díra, kde je prostě spousta krokodýlů. A oni je pak tady zabíjejí na maso tady v restauraci za náma. Je to takový zvláštní, no, ale já vám i přesto ukážu, jak to tady vypadá, protože byste to měli vidět, pokud se pojedete. Já jsem původně myslel, že bych tady vyletěl dronem, ale tady je takovej vítr, že mám normálně strach o dron, že by normálně prostě vzal čáru. Takže já tady lítat asi nejspíš ani dneska nebudu. Tady je takové porce ochady, tady takové krokodýly. It's crazy. Tohle je něco, co prostě já nevím ani, jak se mám vyjádřit k tomu, nevím ani to, protože to vidím poprvé v životě, ale nelíbí se mi to, ale prostě vám to dám tady do videa, abyste to viděli, protože to je něco, co prostě k tomu patří a vidět byste to měli. Ale je to něco, co já prostě nevím ani, co mám říkat, já jsem úplně ztratil slova. Tímhle šílenstvím to nekončí, pak samozřejmě tady mají takhle plnou káča, tady mají úhoře, tady ještě malý, úplně malý krokodýly, pak tam mají morčata, králiky. To je hrozný teda, ale jako já nevím ani prostě co říct, to je masakr. Prostě se mějte, zažijte si to sami, udělejte si na to vlastní názor. Já jsem si na to názor udělal, mně se tohle část zrovna teda nelíbí. Každopádně si nevím představit, že bych jel takovouhle krokodýlí pracu. Já se asi dám, ale tady žábu. Ani si nevím představit, jestli bych je třeba hadí polívku. Takhle želví polívku. Jediný, co bych tady snět já, jsou tady ty banány. Tady je usušený krokodýlí maso, pak tady jsou usušený hadí a krokodýly. Samozřejmě hnedka v restauraci máte ještě krokodýlí kůže, můžete se jí koupit kabelky a všechno možný, takže ten masakr tady prostě se vystupňuje do dalšího levelu. Tamhle jsou pak zádu ještě boty z krokodýlí kůže, tady mají takhle lebky, prostě tady je úplně všechno. My jsme se teďka domluvili tady s řidičem naší lodi, aby nám tady zastavil, aby jsme se tady mohli podívat. Sice nám řekl, že může zastavit jenom na 10 minut, ale i tak je to lepší než nic. Každopádně já jdu lítat dronem. Děti hrajou na schovku.
jsem to v životě neviděl. A teďka se by tady normálně pomrzl, kdyby to viděl. A pokud byste chtěli nějaký street food, tady si můžete dát takhle opečenýho celého hada. Nebo tady jsou pak ještě takhle menší hadi tady. Zpátky na pevnině, tohle byla plovoucí vesnice a my ji pojeme v příštím videu zase pozorovat chrámy tady v Ankorvatu. Tak do té doby zatím čau.